pomocí tady těch dvou počítačů, tak teďka si ještě zapneme autotrast, tady tím já si zaktivuju ten systém a musím ještě vlastně přestavit plynové páky, takže teď mám toga, maximální zotový výkon a pro ten automat stáhnu o 2 zarážky. Na tom primárním displayi vidíte, že se nám tam zobrazí speed a to znamená, že to letadlo si samo vlastně řídí tak motor. Tak rychlost máme 250 uzlů nastavenou, aktuální rychlost je nějakých 225 a ten motorový trojúhelníček zobrazuje tu nastavenou rychlost, kterou máme vlastně, kterou chceme potom autopilotovi. Jinak tady ty dva počítače, to jsou navigační počítače, říká se jim FMGC a je to vlastně mozek celého letadla, do kterého se zadávají veškeré údaje o tom letu, vlastně odkud kam se letí. Ono to spočítá spotřeby paliva nad jednotlivými bodama, kdy kde budeme, proto ten pilot je schopen dopředu říct, vlastně v kolik budeme na tom